Prohlídku s odborným projektantem má za sebou lávka u vsetínské průmyslovky, kterou chce radnice nechat opravit. Podle statiku je zatím bezpečná, ale zub času se na ní podepsal do té míry, že oprava je na první pohled nevyhnutelná. Bavíme se o obnově té lávky, to znamená, že naším cílem je vlastně ji obnovit do toho stavu, v jakém byla, když se postavila. Bude to zahrnovat určitě v podstatě obnovu těch rozpadlých ramp a řím, obnovu těch nosníků mostních a toho krytí v těch nosnících. Po prohlídce je už jasný celkový rozsah oprav. Následovat bude zhotovení projektu. Poté, co budeme mít projekt, tak budeme chystat soutěž na zhotovitele, kterého budeme muset vysoutěžit, a pokud se termínově dostaneme tak, že bychom mohli zahájit ještě letos, rádi bychom zahájili letos, ale uvidíme, to je ještě teďka předčasné. Obnova lávky přijde v setínskou městskou pokladnu na několik milionů korun. Důležitá je tak i otázka, jestli nebude levnější lávku celou zbourat a postavit novou. Ne, v tuto chvíli ne, to právě byla záležitost toho uplynulého období, těch uplynulých měsíců, proč vlastně jsme zdánlivě nic nedělali tady. Ono to bylo období, kdy jsme nějakým způsobem zjišťovali statické posudky a odborníci v podstatě to nějakým způsobem posuzovali ty konstrukce. A dospěli jsme k tomu, že opravdu je postačující ta obnova té lávky jako takové, že její v podstatě zhození a postavení nové lávky není nutné.